Karle, Karle, pojďte k nám. Karle, pojďte k nám na menší rozhovor pro diváky dnešního zápasu. Tak, Kájo, já bych se tě chtěl zeptat, jak jsi o akci dozvěděl a co na to říkáš? Tak, o akci jsem se dozvěděl od tebe samozřejmě, od koho jiného, který mě pozval. A já si myslím, že to může být zajímavá zkušenost pro nás i myslím, že i pro ně. A myslíš, že ten zápas bude zajímavý? Znáš tenhle oddíl? Říká ti to něco nebo? Abych se přiznal, netuším, jaké můžou mít fotbalové kvality. Myslím si, že nebudou špatní. A nějaká družba proběhne dneska? Tak já si myslím, že určitě to k tomu patří a byla by chyba si pak do nerozebrat. Je mi to jasné. Karle, díky moc za rozhovor a běž za klukama se rozcvičit. Díky, čau.